Velmi dlouho jsme přemýšleli nad tím, jak co nejlépe zlepšit komunikaci našich klientů s jejich zájmovými skupinami, přitom zajistit absolutní kontrolu nad informačními toky a zároveň zaručit obsáhlou, ale přesnou zpětnou vazbu. Hledali jsme nejefektivnější způsob komunikace, který bude atraktivní, zábavný, rychlý a přitom velmi kvalitní. Také musí přinést výrazné snížení nákladů, sloučit více používaných kanálů do jednoho a tím celkově zpřehlednit komunikaci. Nakonec jsme došli k závěru, že spojením 3 nástrojů získáme systém, který naprosto zásadním způsobem ovlivní komunikační filozofii. Těmito nástroji jsou audiovizuální záznam jako nositel informace, interaktivní systém jako nástroj pro zpětnou vazbu a videoserver pro správu a obsah záznamů. Tento systém jsme vyvinuli a nazvali ho ICOM TV, tedy Interactive Company Communication TV System. Jedná se o zcela nový druh komunikačního systému, který slouží k informačním, vzdělávacím, kontrolním, marketingovým a PR účelům. Možnosti tohoto systému jsou samozřejmě mnohem obsáhlejší, jelikož ho lze přesně modifikovat podle přání klienta. Nyní nám dovolte podrobněji představit ICOM TV pomocí naší interaktivní prezentace. Věděli jste, že veškerá komunikace ve společnosti je z 80% nonverbální? To je objektivní fakt, ze kterého je zřejmé, že audiovizuální záznam je tím nejideálnějším způsobem k šíření informací, tedy ke komunikaci. To je důvod, proč náš systém používá audiovizuální záznam jako hlavního nositele šířené informace. ICOM TV využívá uživatelsky velmi atraktivní a jednoduché webové rozhraní interaktivního audiovizuálního serveru, který obsahuje všechny záznamy, tedy informace, a zaručuje okamžitý přístup k nim, ať už jste kdekoliv. ICOM TV generuje obsah serveru na základě práv přidělených uživateli. Tím dochází k naprosto přesnému zacílení informace na konkrétní zájmovou skupinu anebo jednotlivce. Samotný záznam spolu s uživatelským rozhraním obsahují nejrůznější prvky, které nutí uživatele k aktivnímu sdílení informace, k jejímu zpracování a k reakci na tuto informaci. Veškerá tato aktivita je nepřetržitě monitorována a analyzována naprosto přesnými nástroji. Tím se z ICOM TV stává naprosto jedinečný obousměrný komunikační systém. Pokud se chcete dozvědět, jak probíhá výroba jednotlivých audiovizuálních záznamů, jak je to se správou, administrací a aktualizací systému, jaké jsou finanční náklady na jeho provoz a jak se právě vy můžete stát vlastníky celého systému, pak nás prosím kontaktujte. Děkujeme za váš čas A přejeme vám hodně úspěchů při práci s ICOM TV.